Je na Nextus. No, a ty počkaj, ty nejsi tu pri nás? Ne. A kde si, počkaj, ty si na lobby nejakom? Ne, já jsem na té čekám na ty Netsusu. Teď začínaj a čekám na vás. Ale my už hráme. Ale my už hráme. Já vím, já čekám, až se uvolní trojka, 42 hráčů. Ale my sme není na trojke. Vy jste na osmice, já No a ty čo sa tam chceš teleportovať, keď nám to tam, čo? Ne, nechci, já čekám, až se ostaltuje trojka. Keď Že vôjdeš bychom do tam toho, šli, keď nebo vôjdeš se do vám toho, dostal řek. keď vôjdeš do toho portálu z Obsidianu, tak ti to ono sa ti to opýta, do jakého lobby chceš ísť a daj tam, že Miner. To ťa prelobuje až sem, k nám, na osmičku. A jak? No však musíš vojsť do toho portálu. No tak Jak? vieš aký je Obsidian? Vieš čo je Obsidian? Počkaj, nie, ja mu to vysvetlím. Jak máš 10 000 coinov, tak si daj, že miner a to je portovateľ a on ťa portne na jakú chceš Ani. Já to chápu, já dám sdílení, já to vůbec nechápu. Si můžu, jo, můžu dát sdílení. No, dobre. Počkaj, Jo, Počkať. zahráme to. už sa stalo. Jaj? Počkať, my ideme k tebe na lobby, dobre? Poď Filo, ideme k nemu na lobby. Nie, ja chcem byť na Nextuse. Počkaj, A ty počkáme na akom si na lobby? trojku. Bangladeš, či jak sa voláš? Na akom si... Ondra, No. na ktorom si lobby? 6. Jodo, nie. Já nejsem na žádném Netsusu, já tady čekám, kdy se kouknete na sdílení. Počkaj chlapče. Počkaj, si na akom si lobby? Nech na knižku. Klikni pravým na knižku a tam ti ukáže, na akom si lobby. To budeš mať vyfarbené. Nie, Jodo, ty sa neodpájaj, ale od Annihilation. Prečo? Dobre, Ja mám 2 staky zlata. neboj sa. A na čo ho chceš vidieť vlastne? Ja neviem. Nepůjdeme asi na Hunger Games nebo tak? Na čo? Na čo pôjdeme? Hunger Games. To čo je? Umyslí Hunger Games. Hej, vy sa učíte v škole anglicky? Jo. Hej, Do you tak want- pojďte do za you mnou. Počkaj. Do you want- 32 a startuje to, tak pojďte. Do you want suck my dick? Nie, nerob. Vieš, čo znamená... Asi dobrý v tej angličtine? Proč? Ja neviem. Hovno. Nerob. Lebo dobre celkom hovoríš, vieš, tak preto sa pýtam. Nextus. Ne. Hunger Games. Já mám samý jedničky. To je dobrý, ty Ja- vole. Aj z češtiny máš jedničky? To mi vychází na dvojky. Jo, to je dobrý, ty vole. A Filo, kde si? Ja som na Annihilation. A ja som tu s tebou. Pome s ním na Hunger Games. Nie. Áno. Pome s ním, makaj Filo. Odpoj sa a ideme s ním na Hunger Ja mám, Games. počkaj, tak ja si ho nenchatnem, skúsim niečo Niekomu vypadať. dajte. Aj Tak ja počkaj, Niekomu vyhačte, Ondra, aj my s tebou pôjdeme tiež hrať, Niekomu dobre? vyhačte. No já čekám jak tam bude, jak se tomu říká, Nexus, trojka volna, už tam je 35 hráčů, 34. Aha, a nejdeme na Hunger Games? To si můžete vybrat vy, Tak pôjdeme na Hunger Games. ale oni jsou se hny zabraní, teďka se hny začaly. To si robíš kozy. Ja idem skočiť s tým všetkými vecami. Za 30 level smačím 4 knockback 2. Super, tak daj lobby. Juhu, ja som skočil. Daj lobby. A na ktorom si lobby? Tomu nemyslíš. Hej, nepůjdem hidden insect, Čo? Hajde si. půjdem hidden insect, že se spok a schováš se. Nejdeme na tej... No poď na Hidden Sek. Nie. Áno, ideme na Hidden Sek a Nie, ukáž nám, jak ty ideme skáčeš. Nexus. Ja som už tu, ja som už na Hidden Sek, poď aj ty. Já Tak jsem a já- tam taky. Tu si, Do areny trojky, pojďte. tak pome. Už jste tam? No, A Sme ja tu. som tam. Já jsem šel do stysky. Lobby. Maka. Halo. Maka. Dawaj. On nie... Jo, já jsem to stihl 15 sekund. Ej, kámo, koľko máš rokov?
Hovoril, že má 9 rokov. On je retardovaný. Hej, sejdeme se tamto veľký baráku. Co ste za blok? Ja som hlina. Ja som drevo. Ja to Ja som knihovna. No to som aj ja. Ja som... Hele, uvidíme sa u tej fontány, vylezte na tú fontánu. No tak počkaj, ja idem dole za tebu a ideme na tú fontánu, no. Ja som vo fontáne. Počkajte. Seeker, pomoc, pomoc. No se Utekaj. musím bojovat. Utíkejte kam chcete. Hlavně se si... Ja zabíjam. Poďte Ja zabiť. taky. Poď ho zabíjať. Poďme na ňo. Zabíjam. Kto je drevo? Už je kamarát. Ja som drevo. Ja jsem knížka. Jo, zabili sme ho a utekajme. Hej, pojďte za knížkou. No to ja som tiež knižka, tak poďte za mňu. Já vím, já te sleduju. Čekej na mě za tebou. Za tebou jsem také knížka. Dobre, tak poď. Doma. Filo? A ty máš nejakých kamarádov? Já? No. Já jich mám víc víc než věřte na Skypeu. Ale nie na Skypeu, v reále. Normálnych takých, ne. Mám hodně. Áno? Filo? No. To kde si našiel takého exota? Já jdu zabíjet. Hej Filo, kde si ho objavil? Takého Ja exota? neviem, on na Minecrafte, že dáš Skype, no to je ako okej. OK, ale ty si celkom v pohode, chalan. Aj vyslovovať všetko vieš. Já jdu zabít Vípko. Ne. Jak vieš, že to je Vípko? Protože Tam jak ty. hej, já se nechám zabít a budu vás honit, já vím, kde jste. Budu Jo, vás- musel jsem se Nás zabít. budeš honiť? Jo, budu vás honit. Vy ste dva mŕtvi? Tak ma nájdite. Ak ma Hej, to nájdete, to jsem tak já ste dobrý. minám. To jsem já minám. No, aj to som teda sa Ty stretol. jsi mě zabil. No tak nájdite ma. Hej, já vím, kde jsou, pojď nahoru, Čau, Filo. po schodech. Čau Filo, sme za tebu. Zabijal. My jsme spolu pojď Nechcem, nahoru na To schody. páli. On je Počkaj, knihovna. dobre, ja viem, že je knihovňa, ale on povedal, že sú za mnou. Áno. Kam Jak sa máš, random, či jak sa volá? Nie, Boris. Ondra. Jak sa máš? Jeldo, ty ma vidíš? Áno, vidím. Čo robím? A vidíš hlad Robíš to s tým mečom. A vidíš hlad se minám. Jsem ve prostřed. No vidím, jasné, že vidím. Hej, ty čoka, já už vím, kde ses. Jo, ty čorka, čo ty čorno? A čo som ukradol? Čoka, ty si nám scho... Hej, to se stej! Zabijal. Je mrtvej. Dobre, kámo. Hej, to byl jste doman? On ťa zabil? Áno, ja som ten ich doman. Yeah. A je ten někdo, jestli ten blok? Čo? Je ten, jestli někdo ten Čau. blok? Hej! Otoč sa! Ja, unser stilstanden. A VIPčka, Jeldo, Lachtane? Jeldo, poď sa. Panobi, se slachtanu. Ty pozeráš Nejfejka? Ne. Však si povedal Lachta. Utíkám. Jo. A ty hejtuješ ľudí na YouTube? Proč? Ja neviem, či len tak, či hejtuješ ľudí na YouTube. Tak zhejtuj Ne, na já jsem viděl blok se pohnout, mole, to je můj blok. A točíš videa na YouTube? Ha, já ho chytím. To je dobré, že ho chytíš, ale či točíš nejaké videa, by sme si pozreli a dali ti odber. Ne. Počkat, tam nemůžu skočit. A tu, Tam nemôžeš skočiť. Za tebou, pojď za mnou, už ho vidím. ty máš točí aj zadu, tuším. Dám si z tebe pudel. No, ja som vedel, ty chuj. Retardácia. Ja mi tebe púdem. Hej, poďte! Lak. Poďte! Minian, poď sem, tu je. Rýchlo Minian, poď tu. Přepadený. Čo si, Dívej policajt? se na mě, za tebou, koukni se. No, vidím. A čo tam Ne, kopeš? ty mě nevidíš, já se dívám, pojď, hele. No ja... Tohle je přepadený.
vylezu na strom, tak cůž. Počkaj, ty máš 9 rokov? Nemáš náhodu 2? Ne, 9. Kámo, tak ty si teda jiný jazykovědec. Tak, ty A víš, teda koľko je 2 plus 2? Jo, No koľko? 4. Ne, 9. A stop, stop. Ne, A víš, koľko je 1248 plus 9823? to nevím. 11 000 Ty niečo. to je To těžký. neučili ve školce. A víš, koľko je 2 na druhu? 2 na druhé 16. Ty si 2 na druhý 16. Ja počkaj, 2 na druhú, ja som 4 na druhú. Joj, tak to je iné. 2 na Minean, druhú- chod sa okúpať sa choď. Kúpať. 2 na druhú je 4, nie? 8. 4. 4? Tak nič. Tak 2x2. 4. Hej. Ja som... Hej, já jsem ho nesl, už ho zabím. Jo, dobře, já. Však si nikoho nezabil. Já tam ani nejsem. Já jdu na jednou mapu. Ty si chuj. Ja to poj selfie. To si taký retardovaný, alebo to sa iba robíš? Co? Si taký retardovaný, alebo sa iba robíš? A co? Ja neviem, si taký retardovaný, alebo sa iba robíš. Lebo Hej, kámo, čeština a angličtina, ty kokos, to sa môžeme strčiť do ryti, ako? Hej, pojďte lupit, tady je skákačka, budem skákat. No Kdo tak, se dostane tak- nejdál. tak pome lobby. Ja som tu, jaj, počkaj, ty si... Stačilo do toho, aby. ja Já jsem ne... Hej, já jsem na skákačce. Keď se si, áno, tak... Skáč. A víš, koľko je 5 plus 5, keď vieš tak skákať? Já jsem to přeskočil. Hej, tak pojďte na jinou. Ne, ja tu už skáčem. Aj ja. Já jdu na survival. Pozri sa, kde som ja. Mineál. Mineál, kúkaj, kde Mineál. som. Dostaneš... Já nevidím, já jsem na Hunger Games. Za Ty 3 si minuty debil. Ty si začíná. chuj, kámo. Hele, Hunger se začíná, tak pojďte. Hej, kámo. Když mi ho vykoříš, pak se s tebou budu. Hej, pojďte na Hunger 6. 6, mám ísť. Povedz 6 po anglicky. Šix. Nerob. 6. Jako? Šik. Jako? Na kolkátke si. No, som tu. Mineál. Kde si? Asi už mu došla reč. Mineál, čo som napísal. Napísal? Mineál, jak sa máš? Ešte. Ja to kde si? Budeš so mňou tým? Kde si? Na Hunger Games. Hej, 6. dejte si kit nějakej, fuk. Dobre, ja si dám tú hlinu. Hej, počkaj, na akej ste? Na šeské. Na 6. Hunger Games. Poviem, vy debility. Hej, kde ste? Ja to kde si? Na 6. To máš ešte soubeh na Dobre, sekcii ale kde čas. si? Ja som Tu. pri jaskyni. Dobre, pri jaskyni. Som tu aj ja. Já jsem taky. No čo si? Čau, minerál. Máš skin? Kde ste? Počkaj. A vidím mineála. Máš originál skin? Ok, To teda Minecraft? Hej, ja do jakého si dávaš? Ja si dávam tú hlinu. A to je dobré? Já si dávám to nejlepší ninja. Ninja. To si dávam aj ja. To má, Hej, hele, tam daj si 10, tú hlinu. hele, 10 minut rychle běžíš a 10 minut noci vidíš. Dobre, kámo, syn. Dobře ty. Pozrávaš Jirku? Já si tam granáty v Pozerávaš večerníček? Ne, pozrávaš Jirko krále? Nebiju? Jirko Král, to znám. To znám. A gamera poznáš? Gamera poznáš? Já se na ně furt dívám, pořád. Filo MC, niekto napísal tým, napíš mu, že ne. Ty debil. Ok, ok. Jaký si mám dať kým? Dejte si fuk, a nemáme Ja vás fakt stejný. nikto nič nepýtal. Ale nedávejte si neviditelnost, pak se nemůžem najít. Dobre, ty. Dobre si, to sme nedošli na to. Kámo, Tak co si dáte, co si dáte? Ja si dám tú hlinu, však som povedal. A ty? To, aký si si dal naozaj.
Ja si dávam ninju. Ninju si dajte, všetci. Ja som to dal. Okrem mineála, ten si dá hlinu. Mineál, daj si hlinu. To je najlepšie. Sane- To je najlepší krík. Ondra! My hlina, má si už hlinu? To je najlepší oný kit, kámo. Sa môžeš zakopať 3 metre pod zem a nikto tam nemôže už vykopať potom. Jodo, poď do tejto Já jaskyně. vím, jestli nepůjde a my nepůjdeme dole, my budeme nahoře. Já si dám Proč? ten nejlepší kit. Tak si dej najlepší krík. No, hra začína za 30 sekund. Já vím, my jsme... Hej, vy všechny proti mě, já mám granáty, kámo, a to bude slender něco. Jodo, No, koukaj se do Minecraft chatu. no. Áno, dobre. Hej, vy všechny proti Ale nie, ale. mě. Však dobre. Dobre, všetci proti tebe? No jak chceš. Jodo, Já poď do tej mám jaskyne. granáty. Kde si, Filo? Tu si. Ja Vidí... som, Nie, ja tu som, si. však som povedal, že sa stretneme hen tam hore v tej jaskyni. Aha, dobre. Mineál, poď s nami. Budeme tým, OK? Ne, my jsme proti sobě. Ježu, Já bože, ty. vím, jak chcete ten nezabít, já to vždycky vím, když si něco píšete. Nie, my sme hovorili, že budeme aj s tebu tým, ako. Hej, ty máš taky granáty, ty čoká, čo kradeš? Granát! Ja nekradem granaty. A Jodo, pekne... A já jsem stát Jaudo. proti tobě. Kde si? Ja Ja som som- na tom ostrove, kde sme sa spavnuli všetci. Ježiš, tak poď k tej jaskyni. Já jsem Ja- proti vám. Já No. jsem proti vám. Já Dobre, to sme počuli, že si proti nám. Smrdíš až sem, chod sa umyť. vás zabiju. Ja- Filo, vidím ťa. Tu si, dobre. Takže teraz ho ideme ubiť rukou, jak sa to dá. Nedá sa to. Ešte sa nedá. Ty jsi Warton obíjet. Warton. A veš, niekedy. Mám knížku, mám to hodit. Čau, kámo. No zdať. No, ho tú knižku. Ho tú knižku, no. Ne, nehodím. Ja chcem No to vidieť, čo poďa- to robí. Si Ja to počkej, hele, hodíš to pravým a budeš čekat, než to vybouchne asi 5 vteřin. Ja Aha. ho počkám a ja idem na drevo. No. Hej, minerál, či minerál, čo ti nadáva. Moje železo, nekrát. Čuješ, minerál, čo ti hovorí. Povedz po anglicky. My name is Ondra. Nestvím mě. Poď, obo mňa ubíjaš. Povedz, my name is Ondra. Hej, já utíkam. Přesila. Ja to čakám a pri tej jaskyni. Mhm. Ja nemám už rádlo, kámo. Utíkej. Sakra, ono se mi to povedlo. Ježiš. Bomba. Sakra. Je to zabil ťa? Nie. Yeah, baby. Pomôž mi! Pomôž mi! Kámo, mňa zabije, hej, ja mám 3 srdíčka. Ja to zdrhni. Ja nemám hunger bar. Já mám ještě stejnej, to je výhod. Filo, pomôž mi, otoč sa. Otoč sa! Filo! Ty hajzo, biješ môjho kamaráda? On sa kope hore! Bacha za váma! Hej! Vy jste dostali. Ach jo, vy jste dostali. No, sme dostali. Tak aj z teba. Ne, mě nedostane. No. Já jsem ho schodil. A on tebe schodil. Zomrela. No právě. Hele, Hej, pojďme poďte na Hunger Games 5. Hunger Games 5 je to, alebo Hunger Games 2, Hell's 2, Hell's 2, Hunger Games 2, Hunger Games 2. Jo, do Hunger Games 2. OK. Ježiši, no, si dávam ninju. A kámo Hej, Hunger zase, Games Nie, 2. vydrž. zase jste proti mě berete. No jasné, že No bereme. jasne, teraz si urobím meč, kámo, ako si... Ale hele, kluci, já si dám Jo, neviditelný. ja mám x minus 2 a x 63. A z minus 26. Som pri mineálovi. Ale já si dám Ty neviditelný. mineála. Jo, tu sa stretneme na tejto pláži. Dobre. okej? Ale já si dám neviditelnost, to bude sranda. No to bude To sranda. Fonda. Švanda. Fonda. Mineán, a prečo máš také meno, Mineán? Já mám víc, ale ty dvě jména se nemůžu dostat. Ja ti napíšem. Do Minecraftu.
Bye bye. Já jdu do lávy a budu nesmrtelný. Jsem si dal hustý kit. On si dal ten kit, ale že tu na 2 kilometry není láva, ale dobré. Pojď rychlo, pojď za mnou. Pojď. Tam není vůbec láva, kámo. To se napouští. Mě se nachytíte, já jsem Minian? velký. Minian? Víš o tom, že jsi retardovaný? Utíkám, jestli nenajdete. Já jsem za tebou. My jsme za tebou obidvaja. To si nevychytáme, no. Za 30 sekund, kámo, môžeme kempiť za 30 sekund. Nemá šancu, kámo. 15. Čau, Minian. Pekne voníš. Jan. Tak hnoj. Jodo, počkaj, já ti už idem pomôcť, len trošku No som tak si poď, zapýtala. kámo. 4, 3. Kámo, zdrhanie nám. Zabij ho poriadne. Kde je? Á, pomoc! Nemá šancu. On ma zabil. Ale ja som ho zabil tiež. Ja to mám šal tvoj. Minian, No, ja už budem Co? končiť, aj? co? Ja už budem končiť. Proč? Lebo s retardovanými sa nedá hrať. A proč? Lebo si ho to dohne, ty debile. Tak jo, teďka budem spolu. Době. Dobre. Tak pojďte na HG, to už ne. Čo? Pojďte HG, já vám řeknu. Poď na Skywars. Ne, Tam poďme. Skyward. Poďme ale Skywars. my se pak nepotkáme. Pojďte, Potkáme sa, neboj sa. Máme sa tam. Ja už utekám na Skywars. Ja už som tu. já už jsem tam taky. Na Skyward 2. Pojďte pojďte na stysku, tam nikdo není, potkáme se. A jak tam chceš hrať, keď tam nikto není? Tak na dvojku. Tak na dvojku. Jsou tam. Jo, půjdem oba dva najednou, pojď sem, tady na to tlačítko, sem, Počkaj. jsem tam. A ja. Jo, jsem tam taky, co? Já te vidím, A ja te vidím teda, no. On tam skočil No, skôr, no, než to no, zapovedal, no. oni sú už varení, oni tam skočili. Fuk. Ty si fúk, jo, odpoj sa prosím. Myslím, okej, že mi zahráme tak si s proti ním, sobě. Zahráme si s ním, Minian. Si najlepší Nie, Minecraftový hráč, aj znalec češtiny a angličtiny. Hej, Ako... mám nápad. Hej, kdo z nás vyhraje nebo vydrží, tak ten bude bolec. No, no. Povedz. Bojec budeme, Čo dobre. mi dáš, Ty keď poď, vyhrajem? odpoj sa Jodo, prosím, Nie. poďme aj ja. Jodo, Však dočkaj, že pôjdeme spolu. Dohráme to, vydrž. Ty prohraješ právě, No, když no. si půjdeš pryč. Pivo, Takže já budu boleček, jo, boleček. minerál. Minian. No. Povedz po anglicky, my máme ísť. Ondrej. Ondra. Hustý. Já budu bohatý. jak ty budeš bohatý, tak ja budem normálne dobrý. Do chcelávu. Ja. Mám si krybíky. Mluvíš se zošitu. Minian, prečo tak smrdíš? Si sa nekúpal? Kedy sa kúpal minerál naposledy? Minerály. Ja si vždycky neviem, že- Já se jdu vykopat zatím zlato a železo. Ale my sa bavíme o kúpaní, nie o kopaní. Já vím. No, aby sme sa chceli niečo pýtali. Keď Minerál si retard? Ne. Ale si. Ale nie, ty si není retard, ty si mierne zaostalý, že? No poď Mineál, poď na mňa. Nie, napravo, neviem. Mám ho čím zostreliť. Sakra, No, nemám už. Adam si spíš u Jelda? Aha. Minán, vidíte, já plavu, já jsem dole, plavu. Uvedomuješ si, že nehráš s 9-ročnými? Nemusíš sa správať jak retard. Jasne. Vím? No vím. Já Za už to? tam, Za to to teraz já niečo budu povieš, prostě teraz tam povieš po nějaký anglicky? hráč. Teraz Hej, povieš Jodo, po poď anglicky? Ja vytvorím server a budeme ho tam troliť. No.
Hej kámo, to bude šupa. Hej Minian, půjdeš na můj server? Já jsem škol spát, hosy. Ty kráso. Toto kým rozkopem. Dobrá. Minian, to počusíme? Jo, já jsem škol spát. No, Minian, půjdeš na můj server? Ty jsi pohlás? nie, ja som ho dal. Zabil som ho. Hej, já jsem ještě přežil. Hm. krás, A ja som ale- prežil. A zbylo mi půl hápa, spadl jsem, mám tady vodu. Hm, super. Hej. Oh, A to sa dostanem. lezu A ten pryč. tečko tam má. Počkaj. Už to nemá vodu. Pojď si za mnou, pojď si. Jo. Mám toto. Kámo, Jodo, potom jsem vám poslal IP mojho serveru. Dobre, super. Máš OPčko. Dobre. Kde máš OPčko? Tak Dobré. pojď po ty mě, pojď, máš na to se asi velký bolec, co? Zavřeš si tu papunu? Uj. Vy jste dva, to je cikánská neférovka. Prosím tě, Hovorím mu to. víš jaká je to neferovka, že jsi cigán? Že ti došly slova? Minian? No. Budeš podle hereckým běhnout. Jdeš? Já jsem spát, já umřu. Oh, to bude strašná škoda, jo. Jo! Takže jo, to je borec. Ja som borec. Ale jste se neumřel. Řek počkej. Hej, Jony, půjdeš si potom na ten můj server? Aha, to už nestíhaš. Jo, vyhral som. Jodo, pojďte na ten můj server. Hej, tak pojďte znovu na nějaký, ale půjdeme tam spolu. Počkaj, ty Pojďte na debiluje. ten můj Ideme na jeho server, dobre? Ale vy mě tam budete trolit a na kolikátku. Nebudeme ta tam troliť. To je server, to není lobby. To není ani gamerov server. Jodo, máš... Víš koho je to server? Víš, koho je to server? To je Gogo server. Jasně. Je to Gogo Je server? to Google server, teraz tam hrá. Koho to je server podle těba? Je to Google server, kámo. A koho je to podle těba server? Ale ty tam nikdo není, ty jsi ho tam servis udělal. Mám OPčko? Ano. Hej, vážně? Nemám OPčko, on má za... Google písal na Facebooku, že jde na ten server. Hej, mně se to strašně seká. Aj mne? Ty lachtane, on zas. No si sliepka blbá. Uňka. Kámo, Gogo sa pripojil. Gogo má TV. Gogo. Zabij ho. Zabij ho. Hej, prečo mlátiš Goga? A počo máš Goga? Ja, to Ty je Gogo. spolu s Goga zabiju. Kámo, to je A Gogo, Gogo vidíš? má- Napíš mu. Goga? Čau, Gogo. On zas. O Matia. On je tej VIP? Čo? Mňa má Gogo rád. Neby ma, zabij ho, prosím ťa, no. Jodo, Daj mi nejaké veci. Jodo, to som... Chrbát! Kryjem ťa. Já jsem Hasta, no bět. Jodo, máš opět. Aj gamer tu chodí. Jodo, máš opět. Gamer. Jodo. Počkaj, já ti něco napíšem. Už ma nezabiješ. Hej, to je fér, to je čikanská neférovka. Gogo. Unzi. Gogo. Ne, sorry. Ne, sorry. Hej, Jodo, daj se za oného. Mhm. Jodo, víš za koho se nám dať. Aha, dobre.
Jo, dobrý, Hilma. Počkej, já tě opněm rovno. No poď. Hej, ty čoka. Utíkám, někam, kde mě nikdy nenajdete. Hlavne, že sme za tebou. A nepíchejte mi do zadku s tím. Opusenička. Že musím ísť. Cece, ide sem gamer, kámo. Minerál, ide sem gamer. Ne, asi. Jak ten opíjec. Čo? Ha, mě se nenajdeš, já jsem pod zemí. Jsem Kde? pod tebou. Jsem pod tebou. No, tak sa vykup. Kde si? Aha.